27 českých pánů, soudní dvůr a kat a my. 27 popravených! Co to je? Měli to s pompou a s bubnem, mohli se modlit! A práci prováděl odborník, kolega Mydlář! Nejhorší na těchto časech je, že se tak rozmohli amatéři. 27 popravených to dnes napočítáš v každé vesnici, kterou projel nějaký pluk. A ukaž mi vesnici, kterou neprojel! Hejtare. Je to tak důležité? Já jsem tam byla. Já taky. Myslela jsem si, že tam někde budeš. Seděl jsi na koni v kornetách Valštejnovy jízdy. Tak dobře, já jsem tam seděl na koni, ale ty jsi tam jenom stála a hrnuli se ti slzy. Sakra, copak z těch sas musí být mezi námi řeka? Nám nikdo nemůže dokázat, že jsme byli na Staroměstském náměstí. Nikdo ti to nedokazuje. Není to důležité. Ale pokud bych byl českým králem, bylo by velice důležité, zda jsem se v roce 1621 díval na popravy českých rebelů. Ale nejseš českým králem, dědo. A už přestaň. Ale mohl jsem být. Stačilo říct ano. Neřekli jsme je. Zkrátka jsme je neřekli. A na Staroměstském náměstí jsme byli. Byl tam můj pluk, mý tamboři tam tloukli do bubnu. Kupoval jsem statky těch oběšených za peníze těch sťatých. Byli jsme na tom náměstí. Svým způsobem jsme tam byli všichni. Někdo na lešení a někdo pod ním. Někdo to pořádal a jiný jenom přihlížel. A co tím chceš říct? Nic. Ale za tohle budá jednou někdo přes držku. Máš pravdu. Svým způsobem jsme tam byli všichni. A to by se to hodí, viď? Jemu se vlastně vždycky všechno hodilo. V roce 1622 se ženil. Už po druhé. On se ovšem ženit mohl. Pane nevěstince, 22. Mědinka vznešeného rodu. A jemu bylo 40. 39. To je nejlepší věk. Můj ty bože, svatba. Je zajímavé, jak se začne mluvit o svatbě a může to být svatba, jaká chce, tak se každé ženské zamří v oko. Izabela Kateřina Haraková, dcera jednoho z nejbližších císařových rádců. Přizdena z Egenbergy, ještě blížšími rádci, bratr bude jednou pražským kardinálem. Přináší věnem Višnic, pak titul vévody. Dokázal jsem to! Sirotek z malé heřmanické tvrze, nejdříve knížetem a potom vévodou frýdlanským.